Vítejte u zpráv. Řeknu vám, točit v takovémhle vedru, to je, to je teda fakt záhul. Já mám tak smažený mozek, že mít ho sesmažený ještě o okouříček víc, tak snad začnu z PD nebo co. Takže pádně, tady jsou patroni tohohle kanálu, včetně našeho zářivého generál patrona. No a teďka teda ty zprávy. Diamanty jsou věčné. Teda pokud to jsou diamanty. V Jižní Africe se nám stala příhoda, která by šla označit výrazem Není všechno diamantstvo, co se třpití. Pár dní zpátky objevil v provincii kwazulu Natel pastevec dobytka kameny, které se připomínaly diamanty. A znáte to. Vrby se šíří rychle a tak, aniž by kdokoliv ověřil pravost nálezu, tak se na místo stělo víc než tisíc diamantokopů a africká horečka byla na světě která, tím nemyslím ebolu, africká diamantová horečka. On se tomu člověk až tak moc nediví, protože Jihoafrická republika je jedním z největších producentů diamantů na světě a nějaký ten významný nález se tam semu tam ostane. Ne však v tomhle případě, protože když pastevcovi i další nálezy proskumali odborníci, tak museli konstatovat, že se jedná o křišťál, což je bezbarvá odruda křemene. Na tom se sice taky dají trhnout nějaký prachy, ale v porovnání s diamanty... No co, tak teďka tam mají tolik křemene, že můžu natočit remake našich pohádek z mechu a kapradí. Jen ty postavy se teda budou muset asi přejmenovat. Křemínek a vochomurka. A já to neřeknu. Když se v Číně něco semele, tak je to buď průstor pro všechny v Číně, nebo pro všechny. Ta druhá možnost byla bez zesporu covid. Ta první, no prakticky všechno, co se tam děje od té doby, co se v Číně dostal k moci pan pneumatika kolem hlavy. Nicméně doufáme, že tohle nebude ani jedna z těch dvou možností. Zkrátka, v jaderné elektrárně Tchajšan v ústí Perlové řeky došlo k nehodě. Podle oficiální informací čínské vlády mělo dojít k poškození palivových tyčí a nahromadění radioaktivních plynů. A já to neřeknu. Dle informací místních úřadů se jedná o běžný a dobře zvládnutý problém a prý nedošlo k žádnému úniku radiace do okolí. Na zkušenostech s covidem bych řekl, že pokud Čína tvrdí tohle, tak jsme už všichni nejspíš asi tak týden mrtví. A taky moc nepomohlo, že na problém jako první upozornili Francouzi a až teprve potom Čína kápla Božskou. Nicméně od elektrárny Thaishan je tu do Větnamu a na co by raketou dostřelil, takže pokud by to byl další Černobyl, tak by si toho uštětní nebo druzí určitě všimli. Tak... Doufíme, že tam, to snad ne, už zase <laughs> nebyl grafit na střeše. To prděle já to řek. Alfa samcem touží víc nad každý. Delta samcem ne za stolik. Ve středu na Slovensku laboratorně potvrdili přítomnost koronavirové varianty Delta, a to u muže, který se údajně vrátil z Ruska. Varianta Delta je, dámy a pánové, v rámci covidu, jako kdyby vaše čívava začala poslouchat punk. Prostě je to o něco drsnější varianta, ok? Šíří se tak rychle, jako když flash spadne do kopírky. A očkování proti ní sice stále zabírá, ale nemá tak vysokou účinnost jako původního viru. Ovšem stále platí, že pokud jste očkování oběma dávkami, máte mnohem větší šanci, že ten side vůbec nechytíte a když jo, tak by se vám měl vyhnout těžší průběh. Mimochodem u nás je tohle delta svinstvo už nějakou dobu, ale zatím se naštěstí nešíří komunitně. Na rozdíl od tvojí mámy. Nicméně ve dvou českých krajích tenhle komunitní přenos už hrozí. A mimochodem mluví se i o tom, že dokonce prázdnin delta v Evropě úplně převládne. A tak užívejte léto, dokud to jde. Pokud to jde. Afganistán. Já tak na to koukám, je to něco jako Větnam, ale bez pralesa. V obou případech se tam tu američani stáhli, teda z Afganistánu ještě stahují, a jejich nepřátelé... No jak se to říká, když Jenky není v domě, partizáni mají pré. Nebo tak nějak. Každopádně, američané se z Afganistánu chtějí definitivně stáhnout do 11. září tohoto roku. 11. září, no tak snad všechny jejich letadla přistanou kde mají. No a jelikož patříme pod NATO, tak snad té afgánské šaškárně už pár let vojenský podílíme taky. A to znamená, že se i naši vojáci budou brzy pakovat domů. Konkrétně do konce června. Poté v Afganistanu zůstane pouze jednotka vojenské policie Kamba. la la Kamba která bude chránit Českou ambasádu v Kábulu. Ačkoliv je nutno dodat, že oni se ti naši vojáci už nějakou dobu stahují. A z původních až 205, jich tam je v současnosti už jen 12. A tak si dají koncem měsíce poslední večeři a pojedou domů, no. Na to sice plánuje Afganistán i nedále podporovat, a to jak finančně, tak tím, že tam bude pomáhat s výcvikem tamních bezpečnostních sil. Ale je otázka, jestli to bude stačit. Taliban si už totiž brousí zuby na znovu ovládnutí Afganistánu a už stihli dobít některé významné části země. No tak jste si zabavili a tak zhasnout a spát. A ruce na peřinu. Obě. Jen taková malá poznámka, dámy a pánové. Všichni víme, co se teďka stalo na Jižní Moravě a je to fakt brutus, pro boha. Vlastně, vlastně jediná světlá stránka toho je, že si teďka dokážeme díky té devastaci představit, jak díky Aleně Schillerové vypadají veřejné finance, ale upřímně řečeno by mě napadaly i méně brutální způsoby, jak to celý ilustrovat. Jejks. No, každopádně, ono se to stalo až po tom, co jsme měli na natočený a já tu pak neměl svůj svůj štáb, takže si o tom hod promluvíme až v příštích zprávách. Každopádně, můžu v tuto tu chvíli jen kondolovat a doufat, že to pro boha nějak zvládnou celou tu situaci. <zvík> týden proběhla hned dvě velká výročí. V první řadě uplynulo 400 let od momentu, kdy bylo 21. června 1621 popraveno 21 českých pánů. Ne, moment, 27 jich bylo. Zatracený císař Ferdinand II. Kdo si to má pamatovat? Slovy klasika. Byl by pro mocného Habsburka takový problém popravit o 6 pánů méně? No, každopádně u příležitosti této události se v Praze konala rekonstrukce celé exekuce. Exekuce ne ve smyslu davají prachy, ale ve smyslu davají životní funkce. Okay? Pod záštitou Prahy jedna spolek rytíři koruny předvedl, jak to tehdy celé mohlo vypadat. Počítám, že je náznakově. Předvést to v plné šíři by bylo poněkud bezhlavé. Druhé významné výročí je takové, že před 30 lety si okupanti sbalili svých pět vodek a táhli ke všem Leninům tedy přesně řečeno 21. června 1991, opustil Československou poslední transport ze sovětskými vojáky. Ovšem úplně poslední sovětský voják odešel až 27. června 1991. Byl jim generál Eduard Arkaděvič Vorobjov, velitel střední skupiny vojsk, tedy okupačního vojska, dislokovaného v Československu. Překvapivě to byl odchod v přátelském duchu. Domnívám se, že takových zabytí bude nepopterýt se. I to, že naše politické rukavodstva přiznala i ty V neba snovanými. dokonce účastnili koncertu, který oslavoval konec okupace. Já, bohužel odchod z větu zase tak růžový nebyl. Po okupační vojské jak zůstal nepořádek, a škody materiální i ekologické, a to v řádech miliard korun. Očkodění se Československo bohužel nikdy nedočkalo. Zajímavé je, že odsun poměrně špatně přijímali i sami sovětští vojáci. Československo bylo za železnou oponou jedno z nejlepších míst pro život a návrat domů pro ně znamenal snížení životní úrovně. Navíc byl problém i ten, že v Sovětském svazu nikdo moc z jejich návratem nepočítal a najít tak bydlení pro 75 tisíc vojáků byl docela problém. A ještě větší problém byl najít bydlení pro 40 tisíc jejich rodinných příslušníků. Prostě nastal klasický nerudovský problém, no, jen teda násobený 115 tisíci. Jednak k přítomnosti sovětských vojáků u nás není snad třeba uvádět příliš mnoho informací. O pražském měru určitě víte. No a do tehdy části vlády došlo, že občané jsou vlastně taky lidi a že by mohli mít i nějaká ta lidská práva. Takže se začalo mluvit o svobodě tisku, svobodě projevu, svobodě pohybu a dokonce se uvažovalo i o tom, že by ve volbách mohlo existovat více stran. Ale znáte to. Když někdo přijde s dobrým nápadem, tak se kvůli rovnováze vesmíru musí logicky objevit někdo s blbým nápadem. A ti někdo byli přední komunisté. Alois Indra, Dahomír Kolder, Oldřich Švestka, Antonín Kapek a Vasil Bilák. Kteří dali do dopis pro tehdejšího sovětského vůdce, kterým byl Leonid Obočovič Brežněv. Tenhle tzv. zvací dopis žádal sovětský svaz, aby jakýmikoliv prostředky zasáhl proti údajné kontrarevoluci v Československu. A ano, tenhle zvací dopis nese všechny znaky vlasti zrady. Co se díky tomuhle všemu stalo víte? Zajímavostí je, že v době invaze se v Československu natáčel americký válečný film Most u Remagenu. A Sověti využili přítomnost americké vojenské techniky k propagandistickým tvrzením, že Československo je pod útokem američanů. Nevím, jak vysvětlovali, že u nás sedí tanky z druhé světové a že kolem nich pobíhají šašouři s kamerama no asi nijak. A tam filmu se mimochodem podíleli i čeští herci, kaskadéři a komparzisté. Hned Olmer popsal, že ráno 21. srpna 1968 už byl on i ostatní herci a komparzisté na, na natáčení, oblečení do německých uniform a kolem projíždějící sovětské vojáky to strašlivě šokovalo. No, díky bohu tehdy nezačal nikdo střílet. Jinak filmaři pak mostu Remagenu museli dotočit v Itálii a Německu. No, a sovětská armáda u nás byla dočasně umístěna, dokud se situace neuklidní. Dočasně 23 let. Mám soukromou teorii, že to původně ani nebyl vojenský plán, ale že Rusáci mají dlouhý vedení a tak jim trvalo 23 let, než pochopili význam té písni, ve které se zpívá Běž domů, Ivane, čeká ti Natasha. Kdo ale pochopil význam satirického zpravodajství, jsou následující lidé. Generál Patron 5G zářič SRO, dále Tulák, Merzip, Zip, Falkenbrál Humangus Fulén, Mere Fox, Milan Burjanek a jeho výsost Otakar II. řečený král železný a tlatý, král český, Markaby Moravský, Weber Rakouský, Štýrský, Korotanský, Markaby Kránský, pán Chebska a Pordenone. A ještě George Girov, Numinex, Martinus Hanumastex, Jan K., Vladimír Franz, Eldex, Lukáš Procházka a Dragon, The Hawker, Sarno Banner, Atom Splinter, Věčně Veselý, Resistance, Boček, Miloslav Bušek, Mranel CZ, Špilka, Klasický Šulc, Gorivla, Tvůjce Černobohové záhrobní smečky, Metr 06 a Theodorus Marcius. A není konec. Tak konec okupace, že jo? Když člověk neměl chválit den před večerem.